Čau, dělal jsem u dalšího videa, u dalšího dílu Filipových příhody. A jo, je to tady. Podle nás jste si mohli všimnout, že pojedu na srp. A ti, co nekoukají na Instagram můj, tak neví asi, co úplně srp. Srp. A srp je rybník. Je to asi největší rybník tady někde v blízkosti. Tady někde, kde bydlím. Jo, někde v blízkosti. Chtěla jsem to natočit už včera. Ale včera vlastně tamhle ta prokletá, ta, která je furt zavřená. Pokud jste neviděli minulý díl, tak nevíte, o čem mluvím, ale to je jedno. Takže, pojedu na srp, teda rybník. Jedu trochu dál a jezdím tam asi o půl sedmí teďka. Za prvé jsem byl celý den s kámošem, což i kdybych nebyl, tak bych jel asi takhle pozdě, protože za druhé tam to je takový dobrý večer, jo, prostě, když je západ slunce třeba, a tak to je tam mega dobrý. Že jo, třeba klid, labutě tam jsou, houpačky, takže tak. Takže teď tady jedu na cyklostezce, po které jsem jel, i když jsem jel na tu pecku, akorát to jsem video začínal tam až u těch hlaviček, tak jedu tady. A jo, doufám, že to zase stihnu, protože vždycky vám točím videa tak o 2 dny nebo o 3 dny dřív, kdy o 4, když takový to. Takže zase vám možná ukázka na Instagramu dneska nevyjde, já nevím, ale zůstám za chvilku. Nemám helmu, což by mohl být trochu problém, takže úplně asi nepojedu, kudy jsem chtěl. Kudy jsem chtěl takhle a takhle úplně celý tu oběd. I přes... Přes tu skaličku. Jo a pokud jste viděli rozvrh dílu, tak jste asi věděli, že 6. díl bude na bike parku. Akorát já jsem dal na Instagram nějakou anketu, kde se mohli hlasovat, co chcete za další díl. A nejvíc tam to bylo na tom bike parku a pak ten na ten srpu, na tom srpu. Ale potom tam někdo dal na tom srpu, takže vyhrál srp. Takže jdu tady, nevím, 10 km na srp, je to nějakých 10 km tam a zpátky. Takže, teda 10, co to mělu, 5 km a na zpátek taky 5, takže dohromady 10 km, no. Ještě mokrý, protože jsem byl u potoka. No. Takže tak. Takže tady jsem byl v minulém díle a tamhle před minulým. Teďka jezdím nějaký skoro stejný místo. Dneska jde na pecku hodně lidí, no. Dneska by to nebylo moc dobrý točit. No já jsem to točil, kdy nebylo krásně jako teď. A tamhle jsou ty lavičky, kde jsem vlastně točil ten 4. díl na ten začátek, takový ty lavičky, no. A měl bych si šetřit baterkou, protože když jsem přišel s tím kámošem zvenku, tak jsem si trochu zapomněl dát mobil na nabíječku, takže mám jenom 30%. Tak doufám, že mi to vystačí. No, snad jo. Tak, tady tamhle mikro. Tady, nevím, když jsem byl malý a projížděl jsem tady mám vždycky, tak jsem myslel, že to je zoo. Jak je tam ten mamut. Jak takovýhle výhled byste viděli tamhle na ty skály, když jsme byli na té rozhledně, až nahoře. Bohužel jsme tam nebyli. Tak teďka tady má. Což je fakt mrzí, že to bylo zavřený, ale hned jak to bylo otevřený, sypám na internet, tak tam můžu já zase někdy jít. Třeba sám a pěšky, protože na kole to je fakt zabíjáci. No, týká vlastně až tak, tam jak jsou ty stromy, tak až tam někam dozadu já pojedu. No, si to užiju. Sám na větší převod, chcem to kurňa. Jo, dobrý. Pokud se to povedlo. Dokonce pojedu i tak přes takový most, kde jezdí vlak. Takže třeba budeme mít štěstí na vlak a ukážu vám i vlak. Ha. A jo, asi fakt jdu šetřit to baterkou, protože už mám jenom 34. No, měl jsem 37, když jsem začal točit. No.
jsem trochu se přeřekla, tak to nevadí. No takže jedeme. Asi takhle jedu bez ruk. No já už jsem naučený. Už jsem tak zvyklý, takže když já vždycky někam jedu, tak asi kilometr nebo půl kilometru jedu bez ruk. Protože prostě, proč ne? Mě zajímá, kdy hodím tu držku. Takhle si pojedu a najednou bum. No nic. Tak já jedu dál. Jen doufám, že tamhle jak jsou ty stromy vzadu, tak tam je ta cesta a tam vždycky je totální bahno, totální. A včera zrovna pršelo, ale totálně. Jsem byl venku a chcelo a chcelo. To bylo strašný. Takže doufám, že přes ten dnešek to už trochu vyto. Jo, a chtěl jsem vám říct, že na červenec můžete očekávat už br. Jak pojedu do Chorvatska, do Řecka. Jo, pojedu letadlem, pochopitelně, čím jiným. Takže letadlem. Takže doufám, že budu moct natočit nějaký vlogísek. A to je, čekajte, když tak, nevím, já tam na tu dovolenou pojedu 13. července. Tudíž by, a budu tam 8 dní, takže tudíž vám to vyjde kolem 25. až. A nebojte se, budu mít přetočený videa, přetočený, no, jenom přetočený asi flipový příhody, protože hry asi přetočený mít nebudu. A zrovna jede vlak, super. Takže přetočený hry mít nebudu asi. Ani plnění úkolů z Instagramu. Ale ještě jeden díl minimálně do konce července, teda do konce července, do konce června vyjde. Takže aspoň to. No, takže, když tak, můžete se těšit na červenec, no. A jako jsou tady kaluže, ale zase nějak extra. Bolo. To tady prostě úplně všude bývá bahno, ale teď je to tady vyschlý, takže aspoň, že tak. Ty vole, kudy já jedu? Já tady jedu random. Úplně. Tady jsou kalušky, kaluže, no. A dobrý, jet se tady dá. Musím si brát dobrý den docela. Protože já už 7. díl budu točit nejspíš zítra. Protože 6. Ty vole, já jsem fakt dneska nějaký úplně, nevím. 16. ve čtvrtek, tak jedu pryč na celý den. Máme vejlet. Samozřejmě se školou. Takže buď bych vám to mohl natočit až večer, kolem této doby, jak teďka jedu. A nebo prostě ho natočit díl zítra, protože ve čtvrtek bych to nestihl. Takže tak. A já chvilku tady jedu, no. A zase bez ruk, moje obíčko. Ještě mám před sebou trochu další cestu, no. A trochu z kopce, nic extra. Ale to tady teda hrbolatý jak něco. No sorry, pokud mě neslyšíte, ale fouká vítr. Já doufám, že stihnu nějaký vlak, protože tady už bude ten most, kdy budu moc čekat na ten vlak. Tak se to nějak stihnu, za nepřijedu pozdě. Tady nějaký, nevím, vysíláš, nebo co to je, to není rozhledná, jo, kdybyste se divili. Ty vole, to, ty vole. Ježiš, ten most je už tady, pane bože. Tady je ten most, kam to vede, tady nevím. Jo, tady prostě je vlak. Tady teda nevím, jestli tady je cesta. Je červená, takže teďka vlak před chvilkou totiž šel, no. Když pojede další, to teda nevím. Že na zem spadlých? Ptf. Dotýkat se to nebudu. Kam to vede? Tyhle, tady jsou třešně. Mňam. Hej, more, já chci třešně. Yes. O, višně, nebo co to je? To vypadá na višně, ale... To kam vede, teda nevím. Ať už prý se jde vlak, já tady nechci čekat nějak dlouho. Tak halo, kde je ten vlak, vole? Už chce, aby něco jelo. Teď čekám asi už 2 minuty a furt nic. Tak more, kde to je ten vlak? Ach jo.
Pane bože. Oh yes, vlak. Jede vlak. Oh. Ty vole, co to je za vlak do hajzlu? Tak to byl teda vážně vlak. Hej, more. No tak okej, tak aspoň tady něco projelo, no. No něco malýho aspoň. A nic, teďka už jedu dál. Teď už se tady úplně nebudu zdržovat. Takže já jedu dál. A prostě to je jenom jedna cesta během ničeho, jenom vedle kolejí a vedle lesů a polí, nic jinýho. Pak tady budou za chvilku baráky už, no. Pak tam bude velký kopec dolů a budeme tam. Teď přemýšlím, kudy půjdu zpátky, jestli zase tady má, nebo přes Zlobici, což je taková ta rostlina, kde jsem byl v prvním díle. Vlítlo mi něco do huby. Tady jsou kaluže, ok, pozor. Ty vole, šmrda. Jinak, kdy bude žernovník, rozhledna, to nevím, ale v dalším díle mám naplánovaný na ten bike park, takže... A teď myslím, že jede další vlak z druhé strany. Nevím. O, je skutečně nějaká normální cesta, tady pojedu kolem baráku a už tam za chvilku budem. Je to vlak, ne? Nebo jsou to auta? Myslím, že to je vlak. Nevím. Už tam za chvilku budem. Kolik je? 18.58, no super. Necelou půl hodinu sem jedu. No to zase tak daleko není, když jedete docela jako já rychle. A ty vole, zase jede za mnou auto. To auto furt za mnou jede, tak já nevím, jestli mám uhnout. Tak já tady jdu na bok. Ať může projet. A jeď. No, chudá. No nic, konečně za chvilku tam budem. Konečně jsem si vyměnil ruku. Protože celou dobu držím jenom tuhle ruku mobil. Touhle rukou. Takže... Tak. Pivo tady. Takhle bydlet blízko u kolejí, no. Jako chatky nebo baráky, nebo co to je. Jsou tady pěkný, ale hnedka u kolejí bydlet, no. Nevím. Tak jo, jsme tady už v tom městě. Kdybyste se ptali, jaký to je město, tak je to Kuřim, jo. Tak je to Kuřim. Teďka tady bude kopec dolů, pane bože. A pak zase kopec nahoru, až pojedu zpátky. Fakt přemýšlím, jestli je tady má, nebo jinudy. A tam už to můžete vidět. Jinak v nejbližší době neočekávejte brněnskou přehradu, protože já to mám v plánu jet s bráchem, jo, já s bráchem hodně jezdím na kole. Tak máme v plánu jet na brněnskou přehradu. A já jsem tam chtěl právě jet už, že jsem myslel, že tam pojedeme, ale my jsme tam zatím ještě nejeli, jo. Takže brněnskou přehradu očekávajte tak buď v srpnu až, nebo až prostě budu vědět cyklostezku, jo. Vím, kudy se tam jede normální, ale kudy je tam cyklostezka, to nevím. A po silnici vážně jet nechci. Takže tak, no. Oooo, jsme tady. Konečně, tyjo. Ty vole, to jsou hrboly. Zóna 20, co to je? Pane bože, co to je za stavba? Jinak jo, je to tento asi ten největší rybník teďka tady v oblasti někde, kde bydlím. Tyvo, co jsem třeba, pane bože. Uj, a ty jsou ty houpačky.
No, nádhera. Takže lidi, pokud vám toto video líbilo, můžete dát like, odběr a zvoneček. Nevím, kde jsou ty labutě, ale vidím aspoň kačenu. Labuť nevím, kam se zatoulala. Takže aspoň tady něco vidíme. Jo, na houpačce trochu větší houpačka, ale to nevadí, tady mám kolo. A asi půjdu na zpátek, ale druhou stranu, že si takhle objedu. Asi tak, no, takže já jsem rád, že jsem to stihl natočit. A jo. Pokud se vám to video tam líbilo, tak můžete dát ten like, aspoň třeba. Asi říkám, co tady je v těch keřích a tamhle je kost, jo, ale jsem se, že tady někdo chodí. No, takže se mějte hezky a u dalšího videa, tak zase čau.